si skener pro ty kluky, Peťo? Mám skener všechno. Zvlaží se. Ty ne, to já dělám v klubolě, že to děláme běžně. V roce 2011 máme připravené k vypuštění 3 orly skalní, 2 samice a 1 samce. Bohužel jeden samec, který je také ve voliéře, bude stažen zpět do záchranné stanice v Bartošovicích, protože jeho letové schopnosti po vylečených frakturách nejsou 100% a z toho důvodu ho nebudeme vypouštět do volné přírody. Do volné přírody půjde samice Sára a samice Tonička a doprovodí je samec Urban. Tak letos každý z těch 3 vypuštěných ptáků bude mít úplně jinou vysílačku. Zatímco jedna samička bude mít takovou, kterou jsme používali již při prvních vypouštěních, je to teda vysílač, který má fungovat 6 let, jenom konvenční signál, tak poprvé budeme používat GPS, satelitní vysílačku, to je teda opravdu velmi přesný vysílač. Během dne, vlastně každé 4 hodiny, shromažďuje souřadnice, přímo GPS měření a potom jednou za 4 dny tato data přes družici posílá na zem. Čili v tomto případě můžeme opravdu s přesností, dá se říct, na metry určit, kde se ten pták v průběhu celého dne pohyboval. Ovšem tento vysílač potřebuje poměrně dost energie právě na GPS měření, tak proto vlastně ten solární panel je poměrně velký a jsme zvědaví, jak to bude v lese fungovat. No a další, třetí pták, sameček, ten ponese vysílačku, kterou jsme vlastně zachránili po nebohé orlici Orava, která byla nalezena otrávena letos na jaře. V řadě 6. vypouštění orlů skalních v rámci projektu můžeme považovat za velmi úspěšné. Nečekali jsme nic daleka, tak v minulých letech samec Urban vlastně vylítl po 5-10 minutách. Nasledovalo samice Sára, Tonička si dala ještě půl hodinku, takže ten let byl slušný, myslím si vyrovnaný. A samozřejmě se musí ještě zžít s vysílačkama a zvládnout ty letové schopnosti, ale předvedli se, myslím, dobře. Tak jako v minulých letech bude teď probíhat intenzivní monitoring, přikrmování těch orlů skalních. Oni se budou na této lokalitě zdržovat, předpokládám, minimálně 2-3 měsíce a po tu dobu budou průběžně sledováni, v podstatě každodenně. A po těch 2-3 měsících budou na pohnízdní botulku. Vzhledem k tomu, že mají satelitní vysílačky, tak budeme o jejich pohybu vědět určitě hodně.